Západočeská energetika disponuje mnoha specializovanými odborníky z oblasti energetiky a certifikovanými auditory s širokými zkušenostmi z celého oboru využití energie. Díky tomu je schopna nabídnout kvalitní poradenské služby pro velké i menší zákazníky. Energetický audit je odborným posudkem hospodárného užití všech energií používaných ve vašem podniku, firmě, úřadu, instituci a v neposlední řadě i v domácnosti. Soustřeďuje veškeré dostupné údaje o energetickém hospodaření, provádí jejich analýzu, poukazuje na zjevné i skryté nedostatky a doporučuje cesty k nápravě. Dobrým příkladem je návrh na využití teplých odpadních vod ze sprch v plaveckém bazénu v Plzni. Teplo, které dříve bez užitku unikalo, bude využíváno na předehřívání vody v bazénu. Západočeská energetika nabízí také audity energetických zdrojů, které mohou vést ke zvýšení jejich účinnosti a také menších systémů pro vytápění se solárními kolektory či tepelným čerpadlem. Objektivní doporučení certifikovaných auditorů a především jejich důsledná realizace pro vás představují jistotu, že s energiemi hospodaříte skutečně efektivně.